Zdravíme všechny a dneska to bude takový medailonek akytí. Tadyhle je tříletý pejsek toho originál japonského plemene Akita Inu. Tady máme 1,5roční fenečku americké akity. A když se podíváte, tak tady už vlastně vidíte takový ten první rozdíl v tom čumáku, že ta americká akita ho má takový hranatější, hrubší, japonská akita ho má takový ten jemnější. No a kdo trošku sledujete moje videa, tak tohle tu fenečku už znáte, tuhle lištičku. Teďka už je jí 7 měsíců. Byla u mě zhruba před měsícem s majitelkou na individuálu. A dnes je tady znova. Zdravím. Dobrý den. A vzala tady sebou i svoji kolegyni, která je vlastně majitelkou tady tohle z toho pejska. A tak nějak jsme si tady vlastně říkali, učili jsme se o tom, jaká vlastně akita ve skutečnosti je. A já teďka tady poprosím paní, aby vlastně to, jak teďka vidí svého pejska, svoji akitu, tak aby vlastně svými slovy nám to nějakým způsobem pověděla. Tak svého psa vidím jako rezervovaného psa a nemám s ním taký kontakt, aký by som si priala mať so psom. Nie je na mňa tak naviazaný, ako som bola zvyknutá, takže niekde robím s touto, s tým mojim psíkom Jukim chybu. A myslím si, že Akita proste v týchto troch rokoch by mala mať ku mne lepší vzťah. Že asi ma nepovažuje za svojho vodcu, iba v niektorých prípadoch a nemáme to medzi sebou tak ujasnené. Tak, my sme si to tady trošičku ukazovali i na praktických príkladech a ja myslím, že vám to hodne otevřelo oči. Ono, Akita ako plemeno, což není sice tento případ, ale velmi často se to stává, že doplácí vlastně na svůj hezký vzhled, na svoji určitou exkluzivitu. A majitelé potom zapomínají, že ten pejsek je skutečně duší takový pravý Japonec. To znamená hrdý, rezervovaný. Je to pejsek, který opravdu potřebuje, podobně jako pastevci, vedle sebe skutečnou osobnost, aby byl v pohodě, aby byl šťastný. A samozřejmě je to taky plemeno, které ve chvíli, kdy tu osobnost vedle sebe nemá, tak začíná řešit věci svým vrozeným způsobem a akity jsou opravdu přirozeně hodně dominantní. Vy vlastně s tím taky už máte takovou svoji zkušenost, že? Tak ano. Veľa chodíme do prírody a v té prírodě vidím, že on má, on si některé tie situácie rieši po svojom, tak musela som aj zmeniť správanie, musím proste mať svoju akitu, svojho Jukiho na dohľad, to znamená, keď sa odo mňa vzdialí určitých počet metrov, tak jednoducho sa preruší ten kontakt medzi nami. Áno, áno. A je schopný uloviť srnu, je schopný... Byli tam aj nejaké pokousanie, že? Áno, je, keď napríklad ho je dominantný, to je jasné, cíti svoju silu a keď sa mu akoby pripletie nečakanie do cesty pes, že ho pes prekvapí, je schopný ho kusnúť. Vyrieši tú situáciu v tej sekunde tak, že toho psa pokúše. Takže ja musím byť veľmi ostražitá a v predstihu, čo už aj sme, už rok sa nič nestalo, lebo všetky výstup z výťahu, človek musí vystúpiť s prehľadom, každé jedny dvere otvoriť tak, aby očakával, že tam sedí oproti pes a musí to stále musí mať na pamäti, na zreteli, že môže tam byť pes a môj Yuki by to proste jednoducho riešil takto, hej? Tak, je to vlastne o
tom, jak jsem vám taky říkal, že není primární mít pejska, kterého musíte pořád hlídat, aby něco neudělal. Je to o tom, aby vlastně ten pejsek byl vychovaný tak, aby i ve chvíli, kdy u toho nejste, z jakéhokoliv důvodu, tak aby se choval tak nějak, jak říkám, rozumně, slušně, a ne, že hned potká pejska a začne po něm nějakým způsobem startovat. A patří do té kategorie i feny. Nie je to len voči psom ta dominancia, ale je to aj voči fene. Jasne. Keď sme sa minule stretli s fenou vlčiaka. Tak ja nám to aj teďka na chvíľku odbočím. A je se k nám zrovna blíží nejaká psí návšteva. Tak. Tak se budeme chovat slušně. Jenom odsledujeme, že tam ten pejsek je, všichni o něm víme. A necháme ho, respektive oba dva, necháme v klidu přejít. Tak. Hele, malinká. Nejmenší a už to tady komentuje. Tak. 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 Jo, vidíte, že vlastně pejsek je tady v klidu. Jo, neřeší nic. Tak, dobrý. Tak. Jo, jak říkám, vždycky je zapotřebí jednak mít toho pejska zvládnutýho, pokud s ním jste, ale samozřejmě i ve chvíli, kdy s ním nejste. A vlastně je dobrý u těch pejsků zvýšit takovou tu úroveň té tolerance co nejvíc, nebo co nejvíc to jde. Tak, počoříšku. Dobrý, v pořádku. Neřešíme. Tak, pojď. Dobrý. A jdeme. Vás to nerozhodí. Yeah.
malinká už nám tady asi zaštěkala. Ona je stane se trojice taková, řekl bych, nejvíc ukecaná. Jednak je to ještě štěně. Jedna z nich z ní vyrůstá už taková celkem hodně dominantní a kytí osobnost. A vy jste tady vlastně byli, je to zhruba asi ten měsíc, že? Ano. Tak a teďka, když vlastně porovnáte zase za ten měsíc, jak se třeba už změnila malá, když s ní jede šlapete, jste s ní? No, změnila se celkem, je v pohodě. Nevyštěkuje tolko, jsem tam zaštěkaný. Jasně, ale... má to sobě holka. Ale neskače tak po ľuďoch. Jasně. Když má zhruba 4 měsíce. Už vlastně, když jdete spolu, tak jde pěkně s váma, jsem si všiml, že jo. A vy jste teďka už taková trošičku známá, protože vás vlastně už poznali skrz moje video někde u vás v Košicích na ulici. Oslovili dva mladí ľudia. Ano. Že viděli video, hneď se pýtali, či jsem byla v Čechách u pana Dostala. To byste boli z toho, aký to pana Dostala. Jasné, tak to potěší, no. Dobře, tak. Takže, když to jenom teďka shrnu, jsme tady dneska teprve druhý den, ale protože dneska ještě hezky, tak jsem si říkal, že ten medailonek teďka natočím nějak za to hezkýho počasí. Tak vlastně od toho včerejška, jako vždycky každého klienta, rozeberu na ty prvočinitele, vyházíme to, co je tam špatně. Tak zase s vlastními slovy, čemu jste vlastně dospěla, co jste si uvědomila, co jste si v té hlavě uspořádala teďka už trošičku jinak? Tak vlastně jsem si uvědomila, že si s ní musím vybudovat jednoznačně lepší kontakt a aj cez, aj po tej stránke, nie len fyzickej, že s ním veľa chodím do prírody, na turistiku, na lyže, ale že vlastne bude so mnou tráviť aj čas, pretože keď pôjdeme niekam autom alebo do cukrárne, proste, že to pre neho tiež je dobré. Myslela som si, že Akita to nemá rada, ale teraz som pochopila, že musím psychicky s ním byť v kontakte viacej, nielen ako dať mu fyzický výkon, ale aby sa na mňa tak naviazal, lebo mi je to ľúto, lebo môj pes by pravdepodobne kľudne strávil aj s inými ľuďmi možno zvyšok života a to už má 3 roky. Takže na tomto proste ma toto mám bolí. Je dobré. Lebo mám ho, proste je to môj pes, toľko času mu dávam, toľko sa mu venujem a tak niekde som, teda už viem, kde som tie chyby urobila. No. Ja vám úplne rozumiem. Musím sa s ním kontaktovať, lebo je mi to ľúto, hlavne keď vidím svoju kamarátku, jak psi od nej nechcú odísť na minútu, že proste ani do potravín. A môj vlastne kľudne odíde proste. Ja vám naprosto rozumiem, ale to je problém mnoha lidí. Protože mají pořád v hlavě zasuto, že pejsek si někde proběhne a super, a pokud se proběhne hodně, tak je to úplně úžasný a udělají pro něj tím pádem strašně dobrou věc, ale každému kladu na srdce a vysvětluju mu, proč je pro každého pejska primární a prioritní sociální komunikace. Ne někde se vyběhat, ale ten pejsek potřebuje opravdu psychicky uspokojí všechny ty svoje potřeby, té sociální komunikace, potřebuje mít ten svůj maják, toho svého člověka, se kterým si opravdu v uvozovkách může povídat. A potom zjistíte, že ten pejsek je daleko unavenější, daleko spokojnější, když se vrátíte domů třeba z 1,5 hodinové procházky, než když bude 5 hodin někde lítat jenom venku. Jo, tohle to opravdu funguje, je to tak, je to přirozený a je zapotřebí si také uvědomit, že skutečně s tím pejskem jste schopný a můžete jít v podstatě kamkoliv. On bude šťastný, když bude s vámi. Jo, neuvažujte tak, že ježiš, tam někde pojedeme, tam někam půjdeme a nevezmeme ho sebou, protože on by byl nešťastný. Ono mu bude radši doma někde, když ho bude někdo hlídat a bude tam bez nás, než když bude s náma v nějakém prostředí. Není to tak. Pejsek potřebuje s vámi být a speciálně plemeno Akita Inu
má v sobě velmi zakódovanou věrnost a potřebu mít jednoho člověka, který mu skutečně zůstane celý život věrný, který ho bude obdivovat, který bude jeho majákem a bez kterého opravdu nebude ani potom třeba chtít žít. Ty věci, ty případy jsou dostatečně zdokumentované a opravdu bych strašně rád, aby všichni, kdo uvažují o akitě, především o té původní japonské akitě, aby si tohle uvědomili a neviděli v tomto plemeni jenom to, že ten pejsek hezky vypadá, je to něco exkluzivního. A taky prosím, mějte na paměti, že americká akita nejenom vypadá trošičku jinak, ale má trošku jinou povahu, v určitých směrech hodně jinou povahu a že opravdu je zapotřebí tyhle věci znát dřív, než si pejska z toho plemene pořídíte. Takže já děkuju všem třem svým protagonistům, děkuju svým klientkám, že jsme si takhle mohli tady popovídat a všem vám přeju, ať jste spolu šťastný, spokojený a hlavně ať jsou pejskové zdraví a ať si mají s kým povídat. Tak jo, děkuju. Děkujeme i my.